Ahoj, vítáme vás u dalšího vydání pořadu Rock Planet v terénu. Dneska jsme v obci Práče u Zlojma, kde se uskuteční koncert Kapely Traktor. Je to už 7. zastávka, jestli se nepletu? Přesně tak. V rámci vašich kultur. No a my si dnes kapelu trošku vyspovídáme, teda část kapely, tu nejhlavnější. Takže nedávno jste odstartovali kultur. Kdy naposledy jste předtím hráli v takovýhle sále? No, já se vždycky dívám dopředu a nepamatuju si úplně přesně minulost, tak nevím, jestli to řeknu přesně, ale řekl bych, že to budou tak 4-5 let zpátky, kdy jsme hráli vlastně větší kulturáky, ne úplně kluby, kdy jsme šli do těch ještě větších kulturních domů a do hal. Takže je to pro nás taková nostalgie, vrácení se zpět. A je to, jako já sám za sebe, mě to šíleně baví. Větší kontakt s lidma, menší pódia, je to prostě kontaktnější a je to takové, no prostě je to skvělé. Kapely, chtěli jsme prostě udělat něco nového. Někdo by řekl, že je to třeba krok zpátky, ale já si myslím, že to je zase krok k lidem, takže krok dopředu. Já mám totiž trošku pocit, že jakoby po tom covidu jsou všichni tak nějak jako navržení. No. A i kdybychom se toho víc vážili, že určitě, se můžeme někam chodit. A právě tady tyhle sály jsou super, tak přesně tak jako říkám. Ano, že jsou, prostě jsou, nejsi nikde daleko, ale všichni na to chodí. Ano, přesně tak, moje řeč. V rámci turné, a to mě hodně zajímá, máte tři různý playlisty. Proč? Abychom bavili fanoušky, aby měli důvod navštívit ten koncert vícekrát. Naši fanoušci, ti zemití, ti nejvěrnější, ti, kteří Traktor znají už třeba 15 let zpátky, tak nám často psali, proč nehráme nějaké staré písně. A je to strašně citlivá záležitost, protože opravdu se nám zase potvrdilo, že když dáme nějakou starou pecku, tak 90% lidí nezná. Mnoho lidí, 80% lidí ten Traktor zná za posledních, řekněme, 8 let do výniška. Jo. A, takže nechtěli jsme to zase jakoby převálcovat těmi starými, ale nechtěli jsme hrát jenom jednu nebo dvě. Tak jsme jich vybrali 5 nebo 6 a rozvrhli jsme to na čtvrteční, páteční, sobotní playlist. Nás to baví, pokaždé hrajeme něco jiného. Samozřejmě, že to gro toho koncertu je pořád stejné, ale těch 20-25% se mění. I pro nás je to dobrý bordel v hlavě, takže nás to furt nutí jakoby přemýšlet. Ale baví nás to, protože pokaždé hrajeme něco jiného. To je pravda, že vlastně nikdy se nezavděčíš všem a prostě každý chce slyšet něco, a tady se nedostane. Ale můžu ti říct, že nevěřil bych, jak poznáme to, že teďka děláme úplně jinou muziku, než jsme dělali před těmi 10-15 lety. My třeba hrajeme písničku Charlotte, kterou já úplně miluju. Ona je 20 let stará. A my jsme ji museli opravdu mírně dosti přearanžovat. Myslím si, že běžný posluchač to úplně tak nepozná, ale třeba muzikant ano, že ty nástroje jsou trošku jinak jakoby zaranžované. Aby jsme ji vůbec dokázali hrát, aby nás bavila. Takže je to i pro nás to bylo takové vzpružení nebo upgrade něčeho starého. A mě to šíleně baví. A když si uvědomím, že vlastně zítra už bude polovina turné vlastně za náma, a zase jak to začalo, tak to skončí, ale třeba zase někdy, ale je to fajn prostě. Jasně, tam jako ta otázka nějaká taky bude určitě mířit do budoucna. Ale ještě mě zajímá, v konci minulého roku jste měli výroční koncert ve Vítkovickém stadionu. Plánujete do budoucna ještě nějakou větší halu? Plánujeme do budoucna ještě něco jiného, ale nejsem schopný teďka říct, kdy to bude, co to bude, opravdu nevím, nebo bavíme se o něčem, ale nemůžu to říct. Ještě ne, ale snažíme se pořád něco prostě vymýšlet, tak jak novou tvorbu, novou projekci, nové, takže určitě nebudeme stagnovat. Yes.
v rámci akce Loučení s letem. Ano, v čem bude exkluzivní. Nechte se překvapit. Jo, výborně, takže ideálně přijďte. No, ale nechte se překvapit. Bude tam spousta hostů a bude to zase trošku jiné. Trošku něčím jiným, super. Potom bude turné vás čekají letní festiáky, na které se těšíte nejvíc? Máte nějaký první? To je těžko. Tam jako my už, já to řeknu takhle. My jsme z těch mnoho festivalů, kde jsme kdy hráli, tak jsme vyselektovali ty opravdu top. A to nejen jako, že je tam hodně lidí, ale které jsou výborně zorganizované, kde máme dobré podmínky zvukové, aby my jsme si to užili a aby si to hlavně fanoušci užili, to je to gro. Takže to tí pořadatelé jsou vlastně našimi kamarády a víme, že když pojedeme na tento festival, tak tam bude všechno, jak pro nás, tak pro fanoušky dobré. Takže jak si zmínila třeba Hořice, ale to nejsou jenom oni, je více takových festivalů, Pekelňák, ale je jich mnoho. Nechci, já kdybych všechno vymenoval, tak bych na někoho zapomněl a to nechci. To ne, já si jenom sám mám nějaký fakt top, jako na který se těšíte. Ono je to v tom letě asi takový kýčel, že... Yeah. Ale jako jsou festivaly rok pod komínem, začínáme v Záhrnicích, tam jsme doma, ale říkám, že festivalů je mnoho, kde velmi rádi jezdíme. Super. Je nějaká skladba, kterou máte opravdu nejraději z celé té tvorby? My jako kapela máme každý jinou skladbu. Já nemám úplně tu nej, ale pro mě největší srdcovka, ale tím, že je vzácná, jelikož jsme ji dlouho nehráli, je právě ta Charlotte. Ale to jenom tím, že je vzácná. Ale třeba, co je zajímavé, tak jsou, já jsem o tom taky přemýšlel, nemám nějakou, kterou bych neměl rád vložně, kterou bych měl úplně nejradši. Samozřejmě je to jakože, no, ale je zajímavé, že jsou skladby, které hrajeme hodně let. A některé časem omrzí, já je nebudu jmenovat, tak prostě. Jasně, ale zajímavé je to, že třeba ty letokruhy nás pořád baví a ty lidi taky. Asi je to dobře udělané, nebo já nevím. Je to dobře udělané, baví to i moje děti, jo. No, jakože jsem to slyšel po 150, no ne po 150, po tisíce, ale po tisícáté, ale třeba ty letokruhy je jedna z těch, nebo Horizont, nebo jo, prostě. A my třeba tak, jak teďka máme ten pomalý testament, tak ten si myslím, že mě bude bavit taky. Ale na druhou stranu vím, že mě bude bavit Mordor, Kabaret a Kostka. To už prostě, jako zaplet pánbů je velmi málo skladeb, které by se mi oposlouchaly, jako že by mi lezly na nervy, de facto jako že by mi něco lezlo na nervy, tak to není žádná. A kdyby se tak stalo, tak bych přišel za klukama a řekl bych, kluci, promiňte, já s tím mám problémy, už to nebaví a pokud by se minimálně dva kluci připojili k mému názoru, jsme demokraté, takže jdeme dobře, budeme hrát něco jiné. Máme velký problém vybírat playlist, protože chceme hrát to, co nás baví, ale hlavně jsme tady kvůli lidem. A takže musíme hrát budičky, rockera, katakomby, Lincolna, Monster Meeting, Letokruhy, Vláskožrouty, Amygdalu, blablabla, zaplet vám za to. Ano, a ten Monster Meeting, co si zmínil, no. To spojení s Dimitry, fanouškům se to hodně líbilo, myslím, že do budoucna je jako nějaká šance, že by se něco podobného zopakovalo? Nikdy neříkej nikdy. A to už s Dimitry nebo třeba jako Ne, Monster Meeting by bylo jenom s Dimitry, pokud by bylo, ale zatím nevím nic oficiálně, že by takový plán byl, ale jak já říkám, nevidím do... Ale z vaší strany byste se tomu nebránili. My bychom se tomu nebránili, já myslím si, že je to jenom věc času a třeba někdy něco bude, ale neřekl jsem, že něco bude, nevím. Ale myslím si, já Martin Kapek si myslím, že to není úplně uzavřené, takže třeba někdy... Třeba nás něco překvapí. Třeba ano, i já budu překvapen a velice milé. Výborně, výborně. A co bys vyzdvihl za těch 20 let existence kapely? A jaký má takhle další cíl? Soudržnost. Soudržnost a parťáctví a taky nebyla veselá doba. Taky každý máme třeba jiné názory, ale věříme si je říkat. A líbilo se mi, jak nejen třeba kapela Bastard, to jsou výborní kluci, nejen muzikanti, ale i kluci, tak řekli, že ne každá kapela je tak veselá a z naší šatny jde vždy jenom smích a pořád je prostě prdel nehorázná. Ano, už vás chválili, už jsme s nimi mluvili. Jo, my taky chválíme. Takže já to beru jako, že jsme parta a dobrém i vezlem prostě táhneme prostě. A proč zrovna Bastard? Byl to nějaký speciální důvod? Sympatie a kluci jsou z našeho regionu
a dělají řemeslnou muziku a zaslouží si, aby je vidělo víc lidí než pár desítek lidí v klubu, asi takhle. Takže my vybíráme před kapely, které se nám líbí a asi takhle. A který, to které, které jsou hlavně jako lidsky, jo, protože potom to je. Ale je spousta kapel, které máme rádi, jako, akorát, že prostě nejde všem vyhovět. Mělo to bylo Panoptiko, taky výborná kapela a tak dále. V předchozí letech to bylo třeba The Punk a tak dále. Takže rádi si děláme takový ten hard and heavy večírek prostě s lidmi, se kterými si máme co říct, kterých si vážíme jako muzikantů a víme, že oni si váží nás. Takže vždycky setkání s nimi, to není podání ruky, ale poslední. Ale takhle by to mělo být, tak to vlastně, ne rivalita, ale soudržnost, markácký všude mezi lidma, že? Muzika není soutěže. Tak, a už jenom poslední věc, co bys vzkázal fanouškům, vašim fanouškům, fanouškům Rockplanet? Já bych vzkázal všem rockovým fanouškům, aby chodili na muziku, aby je to pořád bavilo, protože sama jsi to řekla po tom covidu, teďka lidi opravdu si uvědomili, že svoboda není jen tak, že to není jenom slovo, tak jak zdraví třeba. Ano. Být svobodný a zdravý a chodit na muziku, ať je to jakákoliv muzika, muzika je jenom dobrá nebo špatná a ať si každý chodí na co chce. A ten Big Beat je prostě krásný v tom, že opravdu na podpisovce přijde pětiletá holčička se 70letým pánem, s dědečkem. A oba dva poslouchají traktor a to dítě tam není zdochocení. No, jsou v první lajně. A ještě zpěvají, co mládí získáš, stáří ukradne a tomu se člověk zpěje a mrazí ho, když opravdu ta nová generace. Co bych vzkázal? Žijeme, mějme rádi cokoliv, co máme rádi, mějme rohlíky, neřešme kraviny, protože některé kraviny stejně nevyřešíme a milujme traktor stejně jako já. Super, děkuji. Těším se na koncert, mějte se fajn díky. A užívejte života. Ještě ne, ještě není doba.